Čus mě jmenuje Crazy Room a dneska jsem tady z Rolly Fish Game. Čus, Fisher s váma. No, už mě představil, to jsem nechtěl. No, nevadí. Ale říkejte mu Rolík. Jo, říkejte mi Roily. No, takže je to děláme... bambus, král. Ty jsi debil. No nic, já si tady trošku pohraju z nastavení Minecraftu. Video settings. Close off. Tak. Chunky bych jsem si mohl dát tak 10. Jo, taky by jsem vás chtěl přivítat o jedné hře. Je to Mortal Kombat. Samozřejmě někdy Crazy Room ke mně přijede a zapaříme ji, ale až budeme mít někdy jako takovýhle ty vychytané věci, tak s ním možná někdy natočíme let's play. Mohli bychom to zkusit nějak, ale zatím jenom s písničkami abych to tak nějak mohl udělat, protože já mám taky PS3 a zkoušel jsem to už hodněkrát. Tedyž na mém kanále, tedy novém kanále, je to úplně vlastně první z mých let's playů, tohle, Minecraft, je to první let's play, bude na to série. Určitě budou vycházet i jiné hry než Minecraft. Musíme si s Roylem najít čas, protože máme oba dva školu a... No. Každý chodí zvlášť. Já chodím do 5. třídy, tady ten chodí do 7, viď? Nebo do 8 už? Do 8. A ty chodíš do 5. No samozřejmě natáčím trošku s mlaďuchem, ale ty začátky jsou v hodně malém věku. Jako chápu ten Minecraft víc jak tady. Protože jako Crazy Dom ho moc nehraje. Tak říkej mi domy. Tak Dom ho moc nehraje, ale furt. Ty vole, ty už máš achievementy, ty vole. Mě klesají FPS, ty vole, já můžu dostat achievement, vole, za kles FPS, tak. Aha, ale taky, já mám skoro 10 FPS, jak se dá říct. Tak si změň grafiku, já jsem to tam někdy udělal na svém starém kompu. Kurva! Kámo, pojďte po A. Našel jsem docela cool věc. Našel jsem jeskýnku, tu propadlinu. Máš za začátku luk na tomhle serveru, určitě vám ho dám do popisku videa. Máte tam ještě další věci, ale my jsme si je radši vyházeli. Kámo, udělal jsem si tady důl a pojď sem, já jsem tady to, je tam důl a pozor, je tam propadlina, pozor. Opuštěné doly? Něco lepšího, podívej se. Co to je? Propadlina. Oh my god, se musíme v nějakém díle vydat. A mě jako tady necháš, jo? Tak čekej, pozor. Hop, nerozbíjej to, já jdu dělat schody, pozor. Pojď sem, já jdu dělat schody. Vylez tam na toho horu, vylez tam. Jsem tady. Tak a je to. Já jsem Horst Fuchs, ty vole, normálně. Já už bych to teď prozkoumal. Já tam jdu kvůli těm materiálům. Zombíky tady neprozkoumávej to, uděláme si pár věcí. Op. Ale já jsem chtěl pro ty dobrý rudy. Tak já aspoň dojdu pro ten iron, veď cestičku tady udělám. Jo, tak pro ní dojdím. Máš kamenej? Ne, já se opravdu tady půjdu dělat. Měli bychom si udělat ze začátku takový malý bytík. To uděláme, ne? Sukrál, vole. Bambus, sukrál. Je to bambus, sukrál. Před chvilkou jsem asi před 15 minutami jsem dohrál Annihilation, pěkně nás rozdrtili, no neřeším. Sice, jinak live streamy, pokud dosáhnu 30 odběratelů, tak bych udělal první děkovný live stream. Tady Dakota ho bude dělat. Říkám ti, že nejsem. Já vím, Říkej mi Roily. On je starý a já ho mám hrozně rád, tak ho škárlím. Ale Dakota je skater a právě já jsem si to vůbec teď neuvědomil. Volal jsem s kámošem, ten mi to řekl. Proto má nový channel. Máme tady. Já našel, kde se zabydlit, já jsem dobrý. Máme tady zástupce majitele. Kde? Na serveru je zástupce majitel. Dobře vám. Já těžím nějaký ty začátečnickou rudu v 1.8. Tak se z toho nepobabusuju. Jo, nepobabusuju. Čeho bychom udělali podlahu? Střídavě s tím červeným? Já nevím, já teď stavím náš první úkryt. Jo, ten červený poli se mi líbí. Ale taky se mi líbí Dyrot, ten je taky pěkný.
Možná. Já vůbec nevím, o čem meleš. Jsou ty rudy. Tak si je někam strč, potřebuji písek. Tak si ho někam strč. Já nám stavím domeček. Tak si ho někam strč. Pojď se kouknout, kde ho stavím. Jo, já na ně těžím rudy, ty vole. Tady bude naše čestírna. Co, kolik mám many? Tebe, co No, máš manu? děláš prčů, já mám olmeno. Ale ne, že tady si můžeš vydělávat prachy. Joulou, to můžeš. Si uděláme nějaký job. Ale Já už Mirner. A právě tady si pak vyděláš ty prachy a můžeš kupovat. No, Ale my nebudeme kupovat to nebudeme jenom, kupovat. když nám bude chybět nějaká ta ruda. A fakt, no jako to budeme kupovat nějakým v tom off-screenu, nebudeme nic kupovat. To nemáme ani v plánu, ale máme v plánu si jako vydělat si ty prachy, ale budeme je posílat fanouškům, který nám dají odběr. Musí nám napsat své jméno. A ty, co budou, tak jim kdo nám dá odběr nebo like, tak tomu dáme, se dá také říct, 150 money. Za každý subs, like a takovýhle ty píčovinky. Takovýhle ty věci, tak budeme vám dávat. Kolik je to money? 20 000? Ty říkáš money, já myslím money, jako víš co, jak je v League of Legends. To taky budeme hrát na našem kanále. Ano. Samozřejmě nikdy nebudu natáčet sám, vždycky budu natáčet s tím chytrolínem. Celý bez sebe jsem. Ty vole, ale kde seš ty vole, já jsem tě vůbec, jo, už tě vidím. Nazdar. Podlahu nedělej ještě. Ne, já nedělám, já jenom stavím ty základní. Podlahu bychom mohli udělat Máš tady. nějaký kámen? Dej mi nějaký kámen. Jo, tady máš poliš. A jo, ty jsi normální. Normální kámen. No to mám taky. Ty kobl, kámo. Tak já jdu shop a jdu se podívat, kolik to stojí všechno. Ale toho budem vám posílat. Můžu si koupit jeden diamant? Ty vole, já jsem si omylem koupil jeden diamant prodat. Tak já ho vyhodím. Stojí tak málo? No, když máš začátku 20 000, tak se nediv. Já koupím nějaký to dřevíčko. To nemusíš kupovat, nekupuj to, hrajem survival poctivej. Já vím. A já jsem si koupil jedno dřevo. Hej, mám koupit, když tak... Mám koupit slime ball. Slime ball. Ne, nic nekupuj. Necháme přírodní střechu, nebo? Ale mě něco napadlo. Potřebujeme sklo. No, teď jo, potřebujeme, ale to si nějak potom seženem. Jo, já ti chci koupit dárek. Čekejte. Umři. OMG, oni se ti vyrobí tvoje dveře, to neznám. Znám, že se dělalo. Jak jsem, pojď už. Jo. To je jak Freddy Krueger, ty vole. A nebo dáme změnu plánu, každému, kdo to zahlasuje, tak tomu dáme jedno kraví vejce. Ty vole. Jsou celý bez sebe, kámo. Tak, už tady máme takhle připravený už jsem vykoupil 2 vejce. Hej, povol mi čestku, ty debile. Jo, to se dělá. Ty jsi udělal přírodní střechu. Co modify, jak se jmenuješ, jo. Nějaký royally, nějaký debil royally. No, máš to povolení. Hej, máš nějaký torče? Ne, ale jdu pro uhlí. Tak natěž nějaký strom a... Tady máš sekerku, natěž strom. Já už mám sekorku svoji. Jo, tak jdu. Samozřejmě tohle je náš základní baráčkový projekt. Ale samozřejmě časem postavíme víc, až si uděláme nůžky, tak to uděláme normálně. Až přijde pravý čas, tak... On tady někdo nastavil trikater a já jsem zrovna toho zkoušel jako první. Co ještě? Ne, to netěží.
A on mi nic nedal, s ním... A píšeme. Tak jo. Tady dám pozdrav do videa, aspoň aby... něco věděl. Tyjo, ta střecha se mi líbí. Já napíšu, to je, mám 78. Když jsi měl napsat, měl jsem 78 odběrů. Jo, proto nebudem. Sorry, nepordne. OK, takže tady dostaneme tu podlahu, přesně nám to vyšlo. Kámo, není tady PvPčko. No, já Jdi spawn a portni ho tam. Tyjo, já jsem ztratil ten důl. Tak já taky. Ne, už ho mám. Mám tam crafting table toho, víš? OK. Teďka jdu těžit to uhlíčko, víš? A taky jsem potřeboval jít nakopat cobblestone. Poser. Já jsem si šel taky nakopat cobblestone. Tak se neposer. Já se neposeru. No nic, natáčím ještě s 10 tím klučíkem, no to jsem si zase dopadl, ty vole. No, nekecej. OK, ale budu vždycky natáčet třeba i sám, jo, není to jako, že bych furt musel natáčet s tímhle malým. Hej, já nejsem malý. No jsem malej, ale jsem šikovnej. To si vzal kde? Tebe. OK. To našel ve spisech. Určitě. Určitě. Mozku. Tam jsou spisy. V mozku určitě něco bude, no nic. Jo. Jdeme těžit, dámy a pánové. Tyjo, já dostal hned 2 ocenění, jsem chytrej. To bych neřekl. OK, dámy a pánové, jdem si udělat ten důl, co tady načal kamarád. Já už tam jsem, teď jsem šel těžit uhlí. Kurva, děláš si. Tady já jdu si pro irony. Máš mě vůbec nějaký jako ponětí. Kde je uhlí něco, ty vole, já to nic nevidím. Doufám, že aspoň dámy a pánové něco vidím. Ty vole, Dole je zombík, tam nepůjdem. Já jsem výukady, já normálně když těžím, normálně single playeru, tak si dávám ty vole radši písmu než. To víme každý. Já mám úplně poslední, že mi něco vybavím. Ty vole. Hej, vypni mi krák. OK, čekejte chvíli. Jo, zapni. Ne, to je pěkný. Creeper, vole, creeper, jdem do něj. Lidi tamhle, creeper. No, já ho sejmu, pozor, nechoď. Creeper, vole. A 2 creepři, vole. Rebelové. Ježišmarja. Kolik ti zbylo hápek? Já nevím. Jsou nějaký rebelové. Prase! Hovno, vole. Ty vole, tady není trikatr, kurva. Ale ono mi se to nějak najednou pokácelo celý dělej strom. Tak pokátíme pár stromečků. Já tě přerazím ty. Začneme trošku s většíma projektama. Už. Ty vole. Já když bouchnu několikrát sekírkou, tak ono to bouchne. O tom já nic nevím, já jdu hledat písek. Ale ne, já do nich hejtnu a ono to bouchne. No, tak to je tvůj problém, že to bouchá, nemáš být bouchá. Ale pro jim to vezme víc. Ještě nějaký podělaný nebouchne nic, ty vole. Já akorát možná tak najdu prase, ty vole, a to je všechno. Jsem asi pro tento... No ne, zase creeper. To si Creepers, oči jako dudy. Oči jako ráj. Jo, zabil jsem ho. Vole. Takže já si udělám tohle. Věřili, že rebel není.
Ty vole, tady je prasata písku nic. Červená mochomorka. A nic mi nepadlo, no. Ty vole, konečně. Zhnilé masičko. Tak, já si jdu udělat krumpák a ne. Já spadl do nějaký propastičky. No ty vole lidi, než to najdu zase, to bude zase dlouho. Tak se na mě portni. Feru na tebe. Tak já jdu dolů. A jdu, jako, nějak si mu toho zombíka dole. Prdele, já jsem v březovém háji a nemůžu najít žádný písek, no to vyřešíme pak. No nic, já doufám, že se vám toto video líbilo. No počkej, musíme to rozloučit spolu, takže já tady vykácím pár těch říz a portnu se na tebe. Jsem si tam a... A jestli neportej, bude zvíkaný. Rojlej potvrď. Ok, jsem dole, jo. Počkej, čikniky, to se musím zabít. Jaký to chicken maso. A než mě portneš, abych nezabil žádný čikniky. Kde je čikna? Teď jsem mi to ještě viděl. No, pojď jsem to čiknul. A můžeš portat. Počkej. Daj. Já mám tady takový ty profíci. Mám tě portnout? Jolo. Já tady dělám takový ty profícky schody. Jako nejprofesionálně Yoshi na světě. Dopr. Smějeme varovat dřív. Já jsem ti řekl, že jsem tady. No nic, tak se budeme rozloučit u lávy, no. Tak počkej, já to musím nejdřív dojít dolů. Budem těžit zatímco já tady budu mlejt. Kurva. Jdem těžit a jdem branch miningovat. Aha. Jdeme branch mining, vole. Jo. No nic, tak seš tady? Já jsem dole. Já jsem u té lávy. Tam jsme oba. No já jsem ale úplně u té lávy. O jo, tak já musím udělat cestu dolů. Branch mining, vole, to je branch mining. No, Tak bych tohle rozloučit se. No tak dobře, tak si stopni vedle mě. Tak dobře, Crazy Dom a... Ty vole, A když já. řeknu A, tak nemáš říct, vole. Takže Crazy Dom a... Roily! Se s námi pro tento díl loučí a doufám, že se vám líbil a čau. Čus.